Malá svačina na velkém vandru v Portroseckém údolí. Už máme hlad, takže použijeme Martini Lomkyre. Sněhovou vločku. Ten jsem dostal od své přítelkyně Marušky ke 40. Bude lovecký salámek. Že? tady je to opravdu krásné. Pod náma v údolí je velký rybník, bohužel to není vidět. Plný malých kapříků. A chystáme se přejít na trosky. A pak uvidíme možná na Hrubou skalu a na Hruboskalsko. Ale je to prostě nádherné. Jsem se tady rozněžnil na pivu. Ohromně. Tak uvidíme. A teď si dáme ten báječný salámek. Stálo to za to, ne? Když máš ráda ty výhledy. No, možná, že bychom tam ještě mohli dojít dneska. Trocha odpočinku. V mezičase u rybníka Vidlák. Se zvědavou a hladovou labutí. Dvě labutě. Třeba i na sere. Když ji budem poukat moc. Radši půjdeme, nebo nám dá kartáč ještě.
Vidíš? Budeme tady mít na noc spoustu kamarádů. Lítají tady netopíři, strašně moc netopíru. On tady pod tou skálou, kde budeme spát. Možná, že to je na tom videu částečně vidět. Ono to vypadá, jako by byli daleko, ale ti netopíři jsou úplně blízko. Kousek ode mě. Vlétávají do té skály. Je tady hodně přírody, no. Hadí, netopíři, všechno možné. Žábky. Ale spousty těch netopírů, opravdu. Když tady lítá, tak... No, víc jak pět. Možná je trochu rušíme. Pět hodin ráno. Netopíři pořád lítají. Nebo už zase lítají. Chtěl jsem nahrát tu sovu, která tady houkala, ale bohužel, než jsem to vytáhl, tak přestala.
uděláme si po ránu kapku čaje, protože v noci se dost ochladilo, dost jako razantně. Možná je to i tím, že tady bylo, že to je u vody, nevím. Ale fakt, že jsem si musel hledat čepici, kterou normálně v noci si dávám, ale jenom když je chladno, no a dneska jsem si myslel, že se to bez ní obejde. Pak jsem ji pod mě hledal. Jo. Škoda, že jsem nevychytal tu sovu. To mě mrzí. Máme z čaj a všecko. Dobré ráno. Dobré ráno. Martin. Je Martinová od chleba, ne? Dáš si je? Chlebíče? Ty máš svůj chlebíček. A ještě si přidám. Poctivá hliníková nádoba. Žádný titán, žádný nerez, krásně, hliník, další všude, i s vitamíny. A už taky vím, co bude k snídaní. Paštička. A co si dáš k snídaní, to horečko? Máš tam taky nějakou paštičku. Tak už to je. To. Tak. Už je poměrně dost hodin. Ale my jsme pořád zalezli ještě z pacácích. Dáme si ještě kafe. A je to tady pěkný, takže to stojí za to. Tady být trochu díl. Vůbec to nevadí. Moje nejoblíbenější místo v českém ráji. Neřeknu kde, ale je to tak trochu mimo všechny trasy.
Ale znalci to budou vědět. To se jenom pustíš a... A padáš. No a padáš. Akorát se musíš odkopávat od té skály. Uh-huh. Ne, nikde jsem to neviděl. Má hezký zelený hlad. Tak pojď, jdeme. Vínka, pojď jenom půjdeš. Jestli to nevyšlo něco přesně vysvětlá, pozdějiš, ale každopádně mi stále čest mohlo. Jedna užovka živá, ale dělá se mrtvá, tak jak to užovky umí. Samozřejmě ji zase pustím. Ona se pobála kol, které tady jeli, a dělá se mrtvá, ale žije, což nás potěšilo. Takže ji za chvíli vypustíme. Tak pojď, holčičko.